Farmářské trhy v Lovosicích budou pro velký úspěch pokračovat i v listopadu. Výpěstky místních zemědělců a výrobky drobných živnostníků si na zdejším Václavském náměstí budete moci i nadále koupit každé úterý vždy od 7 do 17 hodin. Své zboží zákazníkům pravidelně nabízí 10 až 15 prodejců. K dostání je v Lovosicích vždy čerstvá sezónní zelenina a ovoce, květiny, mléčné výrobky a pečivo. S tím, že by si měli trhy přes zimu odpočinout, organizátoři z kulturního střediska Lovoš zatím nepočítají. Improvizované tržiště zůstane na Václavském náměstí zachováno i přes zimu. Ve dnech 5. a 6. prosince se dokonce převlékne do vánočního hávu a kromě obvyklých specialit návštěvníkům nabídne i drobné dárky. Pravidelně chodím na farmářské trhy, líbí se mi to. Nakupuju v masně, zeleninu, občas i koření a je to moc pěkný. Tak většinou to zboží je čerstvý, že to je přímo z pole, takže je to podle mě kvalitnější, že tam někde marketu, že to válí třeba měsíc na cestě a tak dále, že? Takže je to lepší tak.